tothom l'això verà. Nesca. Dove va Germnui? Sile Saroico. Tam si nějak. Tak jsem nechám takhle. A jenom schodit trochu zpáteč. No tak se chyť. Jsem dopředu. Je to tam někdo špatně? Špatně sedí.
I got the Chevy. Videa. Teď teda nevím, kdy to vydám, ale u videa, kde jsem dělal krmení pro krávy, tak mám za to, že to je druhý nejlepší video za poslední dobu, co se týče sklídnutí. Takže za to děkuju. A další dvojčka, je to baninka. A já krapet to prohrávo, no. A dojedu někam na tvrdo. Radši. Zítra zase pojedu asi natáčet do Hrnování, ne? Nevím ještě jistě. Paráda. Čekal jsem, že s tím ten drakor bude mít trapánek problém, ale tak krom tam toho projíždění tím bahnem, tak to ani jednou neprohráblo, takže good. Jo, a teď on to taky prohráblo. Já jako sice mám 4, ale jedu fakt na malej plyn, takže ono je to, jde na stejně, kdybych měl 3 na ten vysoký plyn. Ej, ale tady to už... Tam to vyklopím. Tak sedlo. Klopem to takhle nějak. Trochu couvnu.
bylo. Jo. Jak to tu vypadá? No, já jsem takový metřík dozadu.